Jitka Vykopalová s prosbou, jestli nevím, jakým způsobem by se dal ten rodokmen dopravit švédskému králi, tak mě okamžitě napadlo, že moje závěrečná audience, takzvaná rozlučka se švédským panovníkem, bude určitě tím správným okamžikem. To jsem ovšem ještě nevěděla, co slibuji, protože jsem viděla později a byla jsem skutečně překvapena tímto dílem, zejména když jsem se dozvěděla, že vlastně to není výsledek práce profesionálů a velkého týmu, ale vlastně 2 nadšenců. Tak já se vlastně celý život tak sám pro sebe považuji za dokumentaristu. Ať píšu články, nebo jsem psal, nebo píšu články, tak jsou vždycky takového faktografického charakteru. A co se týče rodokmenů a těchto věcí, tak já jsem se k tomu dostal takovým způsobem, že vlastně už jsem, jak jsem mluvil o té dokumentaci, tak jsem se snažil vlastně vydat ještě před rokem 89 s kolegou takovou knížku, kde by byly sepsány všechny hlavy států chronologicky, jak jdou za sebou. Jsou to takový fakta, která zkrátka nemusíme komentovat, jenom si v ní čteme a díváme se do té knihy jenom někdy, když chceme, když ji potřebujeme. Takže já vím, že král Jehoš trůn je dědičný v dynastii Bernadotte na základě prvozrnosti mužské i ženské linii, což jako už bylo tenkrát vlastně dáno, že ve Švédsku může být korunní princezna. Tady podle toho mi to zatím vychází, že korunní princezna Viktorie je potomkem zakladatele české první knížecí a královské dynastie Přemyslovců Bořivoje prvního na té 3. generaci. Jsem rád, že vlastně ty plátna, kde jsou ty genealogické představující genealogické tabule, nejsou jenom strohé, takové jako čáry a svěrečky, kde jsou umístěni jednotliví lidé, a že to doplněno teda vlastně erbama, znakama. Ze začátku jsme vlastně vytvářeli ty rodokmeny vertikální. To znamená, že nahoře jsme vždycky měli ty nejstarší a dole potom byli ty potomci. A potom jsme dostali za úkol vlastně vytvořit takovouhle obrovskou věc a najednou vyvstal problém, že když bychom zpracovali tento obrovský rodokmen tou vertikální podobou, tak najednou bude 2-3 metry vysoký a nastane problém v tom, že ty informace nahoře budou nečitelné a ty informace dole už by člověk u toho musel klečet na kolenou. Takže jsme se rozhodli udělat takovou velmi atypickou věc. Já jsem ji aspoň teda nikde neviděl. A to, že jsme dali ten rodokmen do horizontální podoby. To znamená, že rodokmen začíná vlevo a čte se vodorovně. Největší problém nám dalo vymyslet podobu tohoto znaku, tak, aby se do něj vešlo jméno, datum narození, datum úmrtí a titul. Mnohdy se tam k tomu přidávají i další věci, které s tou osobou souvisejí. Já se jmenuji Ivan Ubač, jsme teď v sedlářské dílně. Ta dílna je v Bubenči v Praze 6, mám ji tady vlastně od roku 89, čili takřka, bude to skoro 20 let. No a vlastně jsme zaměření na takovou zakázkovou výrobu z kůže nebo z pevných materiálů a děláme vlastně všechny možné předměty, pouzdry a tubusy. Tady s panem Drocárem se vlastně známe už od mládí a společně jsme se pokoušeli vymyslet nějaký obal na ten rodokmen, který měl být předán ve Švédsku a nakonec jsme vymysleli, že bych se udělal kožený tubus, do kterého by ten rodokmen, který byl na plátně, který by byl srolovaný a vložený. No, následně jsem já teda vyrobil pouzdro, tubus, který měl dno a víko a
bylo to z přírodní kůže, asi 3 mm silný. Měl ucho, aby se to dalo nést. A na to víko bylo pak, se vyrazila symbol Přemyslovce Václava II. To je tady vidět. Jo, raznicí, hořčíkovou raznicí a vyzlacím. Pouzdro je mořený, a patinovaný do takový tmavě hnědý barvy, zavoskovaný včelím voskem. A byla jsem překvapená teda zejména tou velikostí. Když jsem viděla plátno 3x1 metr, tak jsem se píděla tady potom, jak to vlastně na ten královský palác, do toho královského paláce dostanu. Tak potom jsem viděla to krásné pouzdro, kožené, no ale je to takové, protože za panem králem nemůže člověk přijít jako jen tak, takže jsme to protokolárně předjednávali s protokolem královského paláce, kterým jsem ten rodokmen dopředu poslala, aby se podívali, tak poté, co oni tady také byli velmi překvapení a schválili to, tak jsem se snažila tentokrát, že mi výjimečně povolí, že ten rodokmen jako jakýsi můj osobní dárek panu králi, že nebude předáván pouze protokolárně, tak jako obvykle se předávají dárky. Znamená, že se vlastně ten dárek pošle dopředu přes, dejme tomu, ambasádský protokol, ale vlastně fyzicky není přítomen během té audience nebo během toho setkání. Zde panovník pouze, čímž to nezlehčuji, ale poděkuje, potvrdí, že dostal předtím dárek. Myslím si, že to bude překvapení. Takže já jsem tam přijela, protože ta závěrečná audience je už navenek méně slavnostní, tam už se nejde kočárem, tam se ale zase o to více, u nás se méně slavnostní navenek, ale pro mě, když jsem se potěšila, tak to bylo takové možná ještě víc slavnostní, ten pocit, takový smíšený pocit jednak toho, že sice odjíždím, ale na druhou stranu takový radostný pocit, že za mnou přece něco zůstalo a také, že vlastně budu mít co. Takže já jsem tam vstoupila a v tom předsálí jsem nechala to pouzdro s tím rodokmenem, tak aby to král neviděl. Potom jsem šla na tu soukromou audienci s ním, kde jsme si povídali o tom, co všechno se podařilo udělat během toho mého působení a co všechno bych viděla jako další. Hodně jsme hovořili o té ďáblově Bibli, protože to skutečně i ve Švédsku se o tom potom hodně i psalo. No a ke konci jsem mu řekla, že bych pro něho měla malý, i když asi poněkud objemný dárek, a tak byl překvapený, protože mu to asi bylo dopředu. Takže jsme vyšli a personál Královského paláce mi vyšel vstříc v tom, že vlastně naproti těch dveří, když jsme vyšli z toho hlavního sálu do toho předsálí, tak tam stáli dva takový mocní muži, což bylo zapotřebí vzhledem k tomu, jak je to veliké a takhle to rozrolované, ten rodokmen drželi. Takže my, když jsme vyšli, tak jsme měli vlastně ten rodokmen tak, já nevím, 4-5 metrů jakoby od nás, ale naproti. Tak pan král, když jsme vyšli, tak nejdřív se mnou bavil a nedíval se před sebe, když ten rodokmen spatřil, tak se zastavil a vypravil velmi překvapeně, tak jsme k tomu přišli a on říkal, a co to je? Tak jsem mu vysvětlila, že to je rodokmen vedoucí od prvních Přemyslovců po ženské linii až tedy ke královskému panovníkovi a říkal, že nikdy v životě nic takového neviděl a že vůbec netušil, že nějak jeho kořeny sahají až k Přemyslovcům. Tak jsme se snažili v tom zorientovat. Samozřejmě, že jsme rychle pochopili, že se musíme dívat odleva doprava, tak nad tím kroutil hlavou. A že skutečně si ani nedokázal něco podobného představit. A pak se díval na ty fotografie, které jsou dole.
okamžitě poznal Pražský hrad, poznal Český Krumlov, protože on má Český Krumlov velmi oblíbený. Spolupráce těch dvou barokních divadel, vlastně nejstarších divadel v Evropě, stále funkčních. No a takže já myslím, že jsme nad tím strávili takových 5 minut možná. No a poté tady jsme zakončili tu audienci, když už jsem přetáhla ten i čas pro mě vyhrazený, tak říkal, že to nechá probádat odborníky a že se určitě k celé záležitosti vrátí. A požádal mě, zda bych mohla poděkovat tvůrcům tohle díla, takže já tak činím. Poprosit, jsem dělal takový dokument vlastně, který ukazuje, jak je švédský král, potomek první české dynastie Přemyslovců. Ça montre comment le roi de la Suède a aussi des ancêtres qui viennent de Přemyslovci. Tento dokument vlastně může mít u sebe jedině pan král. Pak druhá, což bylo štěstí, že ochota paní velvyslankyně bývalé, která to předala panu králi. C'est le roi de la Suède qui en a une comme cela grâce à moi quand j'étais en Suède, parce que je le présente au roi de la Suède quand j'avais l'audience chez lui pour partir. Myslím si, že další 2 kopie nebo i originály, jedno má být na našem velvyslanství českém ve Švédsku, což je, a druhé, pokud byste měli zájem, by mělo být zde, jako na švédském velvyslanství zase u nás. Je crois qu'il y a encore 2 copies qui devraient exister. Il y en a déjà une qui existe, qui est à notre ambassade tchèque en Suède. Si vous étiez d'accord, ça pourrait être aussi ici à l'ambassade suédoise à Prague, j'ai maintenant une copie pour vous. Takže pokud by se vám podařilo potom někde zde najít místo, kam byste se to mohlo vystavit, tak já budu jenom rád, jestli vám to teď můžu ukázat. Je to ale velké. To je celá historie vlastně. Paní velvyslankyně říká Olava, stejně jako říkala švédský král, když jsem mu to takhle ukazovala. J'ai dit que ta réaction est pareille comme le roi quand je... C'est incroyable. A tady je první český kníže, Přemysl, Bořivoj. A tady je několik cest, genealogických cest, které vedou až k panu švédskému králi na konci, kde on je, no a jeho tři děti. A tady jsou, protože mezi těmi předky jsou i české šlechtické rody. Tady jsou portréty. Jste to dělal vy? Ano, jenom já. No a to jsou vlastně, zde jsou švédští panovníci nahoře. Ça ce sont les rois de la Suède. Vybraní asi, ne všechny, to už Choisis peut-être pas absolument tous. za sebou. A tady dole jsou čeští, který se dali sehnat. To jsou, jako třeba u Přemyslovců, jsou to fiktivní portréty samozřejmě, ale jsou už ze 16. století, kdy... Přemysl, ce sont les portraits fictifs. Ale ze 16. století, kdy je nechali dělat Slavatové. Slavatové, on laissait la fabriquer. Tam to pokračuje dál, že jsou tam učítáno číslo těch generací. Ça c'est le nombre de générations. Jo, takže je to vlastně, já pak mám ještě pro princeznu jeden takový menší, kde ona je 37. potomek vlastně tohoto Bořivoje prvního, jo, v 37. generaci. Il a aussi pour la princesse une version plus petite où elle a 37e descendante de Bořivoj. No, je to Křížek. Křížek. Croix. Oui.
Mais c'est formidable. Merci beaucoup. Děkuji moc. C'est quel cadeau. Je to vynikající dárek. Tu m'as raconté? Já teda